Dron DJI Mini SE je novinka v České republice, která se prodává od února 2022. Prodává se ve dvou verzích, první základní verze stojí 299 euro, což je přibližně 7500 korun. V této základní verzi získáte dron, ovladač, jednu baterii a jednu sadu náhradních vrtulek. Druhá verze Fly More Combo se prodává za 399 euro, což je přibližně 10 000 korun, kde získáte dron, ovladač, tři baterie, nabíjecí box baterií, který slouží i jako powerbanka, tři sady náhradních vrtulek a přepravní box. Tento model si nyní rozbalíme a otestujeme. V balení najdete dálkový ovladač, nabíjecí box se třemi bateriemi, dron DJI Mini SE, sadu příslušenství a návody. Příslušenství jsou tři sady náhradních vrtulek, tři propojovací kabely pro iPhony a telefony s Androidem a konektorem USB-C a micro USB. USB kabel s konektorem USB-C pro nabíječ baterií po případě drona. USB kabel s konektorem USB micro pro nabíjení dálkového ovladače, šroubovák na výměnu vrtulek a náhradní páčky k dálkovému ovladači. Nabíjecí box slouží zároveň i jako powerbanka, má konektory USB-A ve verzi 2, USB-C a tlačítko zobrazení stavu nabití baterií. Nabíjí tři baterie současně. Dálkový ovladač se připojuje k telefonu pomocí kabelu, ovládací páčky jsou ukryté pod držákem telefonu. Na ovladači najdete tlačítko na focení a nahrávání, kolečko k nastavení sklonu kamery, tlačítko zapnutí, diody zobrazující stav nabití ovladače a tlačítko automatického návratu. Dron má kryt kamery a dovede natáčet až v rozlišení 2K, s datovým tokem 40 MB za sekundu a váží 249 gramů. Na dron je potřeba absolvovat online zkoušky k získání řidičského průkazu, který platí 5 let, a dron je potřeba zaregistrovat k získání SPZ, kterou umístíme na dron. Dron má tříosý gimbal, který zaručuje stabilní obraz.
Připojíme telefon k ovladači a jdeme dron vyzkoušet ven. Dron poskytuje video v rozlišení Full HD s datovým tokem 26 MB za sekundu s počtem snímků 24, 25, 30, 48, 50 nebo 60 za sekundu. Po případě 2K rozlišení s datovým tokem 40 MB za sekundu s počtem snímků 24, 25 a 30 za sekundu. Tenhle záběr byl natočen v rozlišení 2K. V dalším testu vystoupáme do výšky 100 metrů, při mírném větru je dron stabilní a obraz se nechvěje. Nyní otestujeme stabilitu dronu Mini SE při velkém větru. Dron má výkonnější motory pro vyšší stabilitu ve větru oproti předchozí verzi Mini 1. Dron vítr zvládá a dle příručky zvládne vítr až do stupně 6.
Dále si vyzkoušíme tříosý gimbal, který zaručuje stabilní obraz při vibracích a naklánění dronu. Funguje spolehlivě a i při naklonění dronu je obraz stabilní a v rovině. Dron má v nastavení tři rychlosti letu: 14, 28 a 46 km za hodinu. Rychlost 46 km za hodinu je už hodně velká rychlost a dron zvládne i silnější vítr. Dron má dostačující kvalitu obrazu a mohu jej doporučit.